Křížový laser dobíjitelný přes USB je napájený Red Lithium USB a poskytuje celodenní provoz a nenarušenou viditelnost. Vysoce intenzivní zelené laserové světlo poskytuje viditelnost až na 30 metrů. Integrovaná magnetická opěrka zařídí mikrokontrolu pro rychlejší seřízení a zaměření k nasměrování na velkou vzdálenost. Posílené magnety používající prvky vzácných zemin poskytnou pevný úchyt na kovové povrchy, přičemž integrované závěsné otvory umožní snadné a efektivní seřízení v jakémkoliv prostředí. Akumulátor USB uvnitř laseru může být nabíjený přes mikro-USB nebo nahrazený jiným akumulátorem USB. Provádí projekce vertikálních, horizontálních nebo křížových linií. Konstruován je rovněž i pro ruční režim, který umožňuje uzamknout křížové linie použití tohoto zařízení pod jakýmkoliv úhlem. Chytrý kyvadlový systém se sám vyrovnává a ukazuje odchylku od roviny. Kyvadlo se při vypnutí zamkne, takže zařízení lze bezpečně přemisťovat. Laser je vybaven držákem Milwaukee, ideální pro montáž na podhled nebo pro jiné práce na vodorovných površích. Magnety laseru poskytují bezpečné upevnění ke kovové montážní desce a centrovací drážka pomáhá s vertikálním vyrovnáním. Otvory pro zavěšení na stěnu umožňují, aby byl laser svisle zarovnán s referenčními body. Více o Milwaukee USB laserech se dozvíte na milwaukeetool.cz, kde najdete také celou řadu laserů od Milwaukee i s příslušenstvím.